Ulala, vážení přátelé, Sirik zpátky s Dutch Viper v Carbon Challenges. Co je za úkol? Zlikviduj aspoň jedno policejní rhino a zdrhni pro následování, aby bys vyhrál s Dutch Viperem. Držte palce, jdem na to. Manuál. Nebude se s tím, ježišmarja, kolik jich po mně jde. Kde to dva je? Tak, a potřebujeme zlikvidovat Rhino. Haló, potřebuji Rhino, dejte mi Rhino. Ježišmarja, tohle auto se strašně... Uf. Hele, Rhino, ho tam. Potřebuji tě zničit. Zlikvidovali jsme Rhino? Nezlikvidovali jsme Rhino. Tak pojďte, pojďte. Nebo jsme zlikvidovali Rhino? Já teďka nevím, jestli to zlikvidovali auto, co mi tamhle svítí, jak jestli je Rhino. Já potřebuji Rhino. Tohle je pěkně rychlý autíko. Já nechále... Au. To se klouze jak na klouzačce. Au. Bum. Nás komplít, zdrhej, Sirik zdrhej, ale nerozdí. Tak, teďka už stačí zdrhnout, ale to bude vtipný, jsme na úrovni 8, ty policajti po mně jdou jak slepice po flusu. Tak, je to a je, trošku prořídnem řady. Bože, policajti jsou fakt všude. Jsou otravný. Já mám pak výkonnou mašinu. Pam. Au. What the? Pryč. Tak jenom kde to dovládá. Pokud to tady neplaví jak šlak. Musíme drhnout. Zdrhej, Sirik! Zdrhej! Pane králi, už se mají! Korveta na mě nemá. Já jsem větší blázen než korvety. Au! Já, proč jsem tohle udělal? Jedeš blbě! Musíš pro nás sledovat! Krásná práce. A už máme píchlý jedno kolo. Nebo ne? Ale, asi ne. To nejsem já, mě nevidíte. Sakra, otvory. Men, no tak! Jak můžete vědět, kde jsem? Přestaňte mě pronásledovat. Sakra, dopravní nehoda. Připíšu mi to k dluhu. Určitě, já je znám. Je teda je. Určitě nikdo vědět nebude. Tak teďka budem. Ztratili se z dohledu.
Oni určitě budou hledat úplně po té jiné čtvrti, chlapci. A já tady po té dálnici nic nejde. Promiň, já jsem nechtěl. No, možná jsem chtěl ještě víc. Dobrý. Pořád na dálnici, pořád jdem. Víš? Tak. Radši to nebudeme riskovat. Člověk se dostane někam do té schovky. Sakra, dobrý brzdy. Ujížděj, Vipere, ujížděj. Jsme v půlce. Když tak budu jezdit sem tam, třeba to jdám, to by bylo vtipný. Oh. Dobrý, ty jsou daleko, mě neviděj. Ale určitě mě slyšej, jejda. Ale mám nápad, co kdybych tady zůstal, třeba to už dorazím. Ne, to prčit. Ten parchant už jsem to skoro měl. No nic, tak a trošku jsme očůrali, jak se lidově říká. A schovka. Kde seš? Tak. A tohle už nedáš, kámo. Tak. No je to. Já skoro jsem se tohohle úniku bál, ale v pohodě. Dal jsem ho. Teďka by bylo fakt trapný, kdyby něco přivítlo, ale ne. Aj kača. Come on, pan stripes, winners.